Dobrý den. V minulém vyprávění jsem tvrdil, že jsem nebyl schopný najít žádný ukrajinský oficiální zdroj informací na ministerstvu obrany. Tak, dnes jsem ho konečně našel, je to na Facebooku ukrajinského ministerstva obrany a je to oficiální zpráva o probíhající ofenzivě. Proto si ji přečteme. Tam ještě omluvte za možné zkomolení názvů měst, vesniček a obcí, které tam jsou a jich poměrně hodně. Já prostě tu azbuku s těma čárkama číst neumím, co mají Ukrajinci. Dále ještě upozorňuji, že těch měst, městeček a názvů je tam strašně moc, takže vás to může nudit. Cituji. Operační informace k 6. hodině raní 31.8.2022 o ruské invazi. Slava Ukrajině. Začal 189. den hrdinného odporu ukrajinského národa proti ruské invazi. Situace v Volyňském, Polském a severním směru se nemění. Na druhé straně nepřítel vedl minometnou a dělostřeleckou palbu u osad Gaj v Černihivské oblasti a Dmitrivka a Kindrativka v Sumské oblasti. Na Charkovském směru nepřítel použil ruční zbraně a těžké raketomety v blízkosti osad Duvanka, Klinové, Sosnovka, Dementijevka, Ruská Lozová, Ruská Čerkasy Tyšky, Velikie Prokhody, Cirkuny, Petrivka, Starý Saltiv, Perehoma, Šestakové, Bajrak, Norkivka a Ševelijevka. Na Doněckém směru se nepřítel nepřestává pokoušet proniknout do administrativního okrsku Doněcké oblasti. Od dnešního dne pokračují boje na linii u Bachmutu a v Děvce. V okresech Kodemy, Zajcevé, Písky, Pervomajsky a Mariinka. V sektorech Slaviansk nepřátelské jednotky pokračovaly v ostřelování z ručních zbraní a raketometů u Doliny, Krasnopilie, Bohorodičného a Věrnopilie. Nepřátelské letectvo udeřilo poblíž Věrnopilie. Na Kramatorské linii nepřítel ostřel osady Veselé, Berestové, Porochodné, Tetianivka, Zakytné, Malá Piskunivka, Grigorivka, Vernoskamskoje, Spirné a Ivanodarivka za použití minometů, tanků a ručních zbraní. Oblasti u Spirné a Ivanodarivky byly zasaženy nepřátelskými letadly. Různé druhy dělostřelecké palby byly zaznamenány na bachmutské linii u Bachmutu, Bachmutského Soledaru, Jakovlivky, Zajcevé, Majorské a Kodemy. Útočnými akcemi se nepřítel pokusil proniknout do oblasti Bachmut, Veselá a Dolina a Zajcevé, ale neuspěl a stáhl se. Snaží se získat pod kontrolu osadu Kodoma. Boje pokračují. V sektoru Avdiivka nepřítel ostřeloval minomety, tanky a ručními zbraněmi oblast u Avdiivky, Opitného, Humanského, Prvomajského, Staromichalivky a New Yorku. Poznámka překladatele. New York je vesnice na Ukrajině. Útočnými akcemi se snažili překreslit taktické postavení ve směru Krasnohorivka a Mariinka a tradičně utrpěli těžké ztráty a ustoupili. Na línii Novopalivka došlo ke zmaření útoků na Novomichalivku, Paraskivku, Prečistivku, Zolotaju Nivu, Velikaju Novosilku a Blagodatnoje. Na záporažském sektoru nepřítel za použití tanku, raketomotu a dělostřelectva ostřeloval blízkou linii dotyku. Nepřítel přesunuje jednotky a divize 3. armádního sboru na dočasné obsazené území záporažské oblasti s cílem obnovit ofenzivu na uvedeném směru. V Denobuském sektoru nepřítel pokračoval v ostřelování vojenské a civilní infrastruktury v blízkosti osad Oleksandrivka, Lubomirivka, Novomikalivka, Lupareve, Červený Jar, Novohrinorivka, Steponovoje, Pervomarskoje, Kyselivka, Partizánské, Kvitné, Červená Dalina, Kobzarci, Ternivka, Andrivka, Osokurivka, Olhyně, Ivalivka, Trudobylivka, Dobryanka, Potymkyně, Kňaživka a Topolnyně. Letectvo zasáhlo oblast Andrivky a Plotnického traktu. Nepřátelské lodě v Černém Azovském moři nadále plní úkoly odhalování a blokování civilních lodí, rozba raketových útoků na objekty a infrastrukturu v hloubi ukrajinského území nadále trvá. Nepřítel utrpí značné ztráty na životech. Věříme v ozbrojené síly Ukrajiny, společně zvítězíme, sláva Ukrajině.